nový román s krásným názvem Pět světelných let. Psal jsem, věřte mi, 5000 dnů. 200 stránek strojopisu, 5 světelných let. Je v nich, věřte mi, 5000 snů. Vždycky chtěl jsem stát se spisovatelem knížek, který člověk létá vesmírem a dál. Hvězdní korán hvězdám letí 5 světelných let. Najde planetu, kde hudba zní. Co sáhneš, začne spírat, je to zvláštní svět. Žádný z astronautů zpět nechce znít. Na koho to padne, ten nemůže spát, neboť není snadné science fiction psát jak já. Můj román se musí bestsellerem stát, kdo chce, ať to zkusí science fiction psát jak já. Pouhých 5 světelných, pouhých let, to není met, na to ven jet. Já jsem žil a viděl svět v roce 2005, kdy můj korák hvězdám vzlet a už nevrátí se zpět.